Ahoj, já jsem Kamil Ševeček a připravil jsem si povídání o tom, jak se integruje Java a dejme tomu C-čkový knihovny pro zjednodušení. Já tady budu používat termín nativní knihovna a tím se myslí jako opravdu knihovna ve strojovém kódu toho daného procesoru. Ta terminologie je trochu nejednoznačná, ale prostě co naděláme. Tak, šup. Nakonec, tohle téma je docela zásadní, i když vlastně chcete jenom pochopit, jak vlastně fungují programovací jazyky, protože že jo, programovací jazyk je vždycky syntax a k tomu prostě ta knihovna, nějaký to API, který dělá abstrakci nad, dejme tomu, operačním systémem. A ono to je vlastně to jádro té myšlenky, proč máme Java API, nebo proč máme tu standardní knihovnu v Javě. Jsou to vlastně obaly nad C-čkovýma funkcema, který volají operační systém. No, na začátku, asi tak jako třeba v tom roce 1995-96, když to vznikalo, tak tam byla jasná myšlenka, že prostě to Java API bude skrývat veškerý rozhraní operačního systému a vlastně jakoby si vystačíte úplně jenom s tím, že budete psát čistě javový programy a ono to prostě na těch všech operačních systémech bude chodit. Trošku mrzutý je, že tahle myšlenka tak nějak trochu usnula a Java API už dneska nepokrývá, řekl bych, ani čtvrtinu toho, co současné operační systémy vystavujou za služby, což je teda jako mrzutý, ale tak to je právě ten důvod, proč se někdy budete muset setkat s tím, že budete potřebovat zaintegrovat nějakou jinou cizí knihovnu. No a o tom vlastně je tady celý to povídání. Protože těch konkurenčních knihoven, který se snaží dělat zas nějaký tu abstrakci nad službama operačních systémů je víc, třeba Qt, anebo v mém případě SDL, Simple Direct Media Layer, což je knihovna, s kterou si asi tak rok hraju, protože jak jsem tady minulý rok povídal o té svojí plošinovce, tak jsem narazil na to, že jsem chtěl optimalizovat zobrazování. A Java není úplně herní platforma, tak jsem se rozhodl, že se porozhlídnu po něčem jiným a našel jsem právě to SDL. A SDL mělo nějaký fandovský projekt na hlavičky do Javy, ale byl jako dost takovej kusej, tak jsem se rozhodl, že jednak jsem to použil a měl jsem s tím dobrý výsledky, ale tak jsem se rozhodl, že to prostě udělám pořádně. Jak jsem zmiňoval, teďka mám druhý rok toho sabatiklu, tak prostě jsem se do nějakého takovéhohle projektu mohl v pohodě pustit. No, čili to, o čem budu povídat, jsou tady zkušenosti z toho, jak jsem převáděl hlavičky z SDLka, z TCčkové knihovny. Ale jako je to zobecněný do, v podstatě to není závislý na té knihovně SDL, je to prostě obecně. Když chcete volat z Javy nějaký služby operačního systému nebo nějaké jiné knihovny napsané v C-čku, tak potřebujete mít nějaký univerzální mechanismus, jak to udělat. A Java obsahuje Java Native Interface. To je to tam úplně od začátku, asi od Javy 1.1. A já jsem se tam snažil jako naznačit, já si to vždycky představuju tak, že mám jakoby něco nad vodou a něco pod vodou. Jo? Takže tam to je akvárko, ve kterém je prostě voda a v tom je to C-čko. A já si vždycky představuji, jako, že jde něco nad hladinu, anebo že se jako ponořím pod hladinu. A překvapivě, když jsem četl tu specku toho nejnovějšího Java preview, o kterém budu mluvit na konci, tak tam je to taky tak trochu zmíněný. Tam je upcall a downcall, takže řekl bych, že si to možná ti tvůrci představují taky tak. Čili Java Native Interface je úplně ten nejvíc low-level přístup. Funguje to tak, že na to, abyste mohli zavolat z nějaké C-čkové knihovny nějakou funkci, to je tamto modrý. To nebylo ono. Ano, to je tady tohle. Dejme tomu, že chceme zavolat tady tu funkci fopen z C-čka. Tak na to, abychom to mohli zavolat z Javy, tak potřebujeme vyrobit v Javě metodu, která bude tam mít to klíčové slovo native. Nemusí být static, ale je to obvyklý. A potom ale musíte připravit
nějaký adaptér, ještě prostě jednu C-čkovou knihovnu, která používá to JNI API. Čili je to dost oprus, protože prostě jako Javista já nechci programovat ještě další C-čkovou knihovnu, že jo, a kompilovat ji ideálně pro všechny platformy, na kterých to chci mít podporovaný. Ale ono to má i jako technické problémy, když vám skočí kód do toho nativního, když vám jakoby procesor skočí do toho nativního kódu, tak to v podstatě znamená uspání garbage kolektoru, protože garbage kolektor si není jistý, s kterýma objektama teďka může posouvat. Což je běžný biznis, když máte generační garbage kolektor, který setřepává objekty, aby prostě je mohl předávat do těch generací. Druhý takový problém je typicky, že tam nefunguje dobře just-in-time kompiler, protože to, co máte v Javě, tak on dokáže inlineovat, že jo? Tam je to prostě, jako co nejvíc se toho inlineuje, ale když to máte v tom nativním volání, tak se to inlineovat typicky nedá. Takže to, má to prostě svoje limity a ten Java Native Interface je dobrý používat teda na služby operačního systému, ale viděl jsem to použít i třeba na array copy. Máme funkci system.arraycopy a tam se to hodí akorát, když máte fakt velký pole. Jinak je lepší zůstat v Javě a skopírovat to v Javě. Tady je praktická ukázka, tohle je true story. Tam doopravdy takhle je, trošku jsem to zjednodušil, ale v Javě máme file input stream, což je prostě třída, která že umí načítat ze souboru a opravdu tam má nadefinovaný tady tyhle ty nativní funkce, open 0, read bytes, skip a close. Asi celkem logický, co to dělá, je vidět, že tam není ta implementace, že jsou tam ty středníky a to je proto, že je tam to klíčové slovo native. K tomu potřebujete mít tu adaptérovou knihovnu. Tohle je zase vytažený ze zdrojáků OpenJDK. A tady vidíte, že vlastně ta funkce se jmenuje jako ta třída podtržítko, ta funkce v Javě, a má dva takový parazitní parametry. A potom tam má teda ten skutečný, co tam byl původně v té Javě. Já se vrátím, to je tady ten name. No a co s tím musíte udělat je vybalit to v tom C-čku. Pak můžete teda skutečně zavolat tu doopravskou C-čkovou funkci, kterou jste chtěli zavolat. A pak to zase musíte zpátky zabalit, jinými slovy. To je ten release. Takže je to dost pracný a to je právě to, jak jsem říkal, že to je oprus. Prostě pro každou funkci, kterou byste takhle chtěli obalit, tak to znamená strašně moc práce. Na druhou stranu máte úplně jako nejvíc kontrolu nad tím, co se s tou pamětí bude dělat. Já pak zmíním Java Native Access, to je jakoby nadstavbový framework. A tam se to nedělá, ale zase jako tam je tím pádem trošku větší režie. Tak, s tím souvisí ještě jedna zajímavá věc. S tím Java Native Interfacem uděláte všechno, ale je to hrozně pracný. Je tady jedna zajímavá věc. V Javě je Java New I.O. Byte Buffer, který umožňuje, že si naalokujete nějaký prostor, blok bytů, mimo heap, mimo prostě Javový prostor a potom k němu můžete přistupovat. Je tam zajímavý to, tady je zase to API, je to teda bytebuffer třída a důležitý je, že ten bytebuffer je univerzální. Ono totiž v Javě těch bufferů je víc, jako třeba ještě intbuffer a longbuffer a tak, ale tahle funkcionalita je jenom u bytebufferu a je to jenom u tady téhle z té varianty, u téhle tovární metody, u toho allocate direct a to vám opravdu zežere prostě, vlastně to udělá interně malloc v C-čkovej. A dávám to ten, nebo obalívám to ten pointer tím bytebufferem. A potom tam máte klasické metody get, kde si, že jo, index a dostanete byte, anebo put, na ten index můžete ten byte vložit. Blbý je, že tyhle ty metody jsou ve skutečnosti native, oni teda jako public nejsou, ale volají interně nativní verzi, takže se pro každý zápis byte nebo čtení byte skáče do toho nativního kódu a zase ven. A tohle je právě to pitomí, jak jsem zmiňoval, že to nemá just-in-time compiler moc rád, protože prostě není schopný inlineovat tyhle volání. A druhá věc, že garbage collector to hodně nemá rád, protože on prostě se... To záleží na tom, jaký máte ten správce paměti
ale většina těch konvenčních se zastavují, když se skáče do toho nativního kódu. No, ale jako super je, že máte aspoň tu možnost k těm blokům paměti přistupovat. Co ale je nevýhoda je, že si můžete jenom naalokovat vy vlastní blok tím malokem, ale nemůžete převzít z C-čkové knihovny už existující blok. Jo? To je dost důležitý, že ten byte buffer je jako hodně omezený vlastně. Tak, no a při používání teda toho nativního kódu celkem rychle asi narazíte na to, že to JNI prostě používat v praxi moc nechcete, že to je bolest. A tak existuje několik frameworků a asi nejpoužívanější je ten Java Native Access, který vypadá podobně jako ten JNI. Já pro zajímavost přeskroluju zpátky na ten obrázek z toho JNI a všimněte si, kde je ta hladina té vody. Jo? Tady jste museli vyrobit C-čkovej adaptér. U toho JNI je to tak, že ten C-čkový adaptér dodává ta knihovna JNI sama. Ona má prostě univerzální adaptér. A vy vlastně potom jenom píšete javový třídy, které odpovídají těm C-čkovým datovým typům, těm strukturám, s kterými pracujete. A pak samozřejmě takový to, že jo, uint 8 a int 8 a 16 a 32, tak to se mapuje přímo na takový ty primitivní javový typy. Ale prostě struktury se namapujou přímo na javový třídy a pracuje se s tím velmi elegantně. V podstatě to rozlišuje dva druhy. Buď jsou to teda ty struktury, do kterých vy vidíte ty složky a ono to před voláním nějaké funkce, která má parametr tady ten SDL color, tak ono to vlastně okopíruje ty složky do C-čka a pošle to, zavolá to tu C-čkovou metodu. A pak zase po dokončení té C-čkové metody nebo funkce, to zase zpátky vykopíruje ty hodnoty do toho vašeho javového objektu. Takže to je to, jak jsem zmiňoval, že tam je větší režie, protože se to tam furt kopíruje dovnitř a ven, před voláním a po volání. Ale zase je to pohodlný. A druhá možnost, co můžete používat, oni tomu říkají opaque pointer, jakože neprůhledný pointer, že můžete mít strukturu, kterou vás, když vás jakoby nezajímají ty složky vevnitř, tak místo toho, abyste tam dědili ten structure, tak prostě podědíte pointer type a máte taky silně typovaný objekt, ale on má v sobě prostě jenom pointer někam do té paměti a v tomhle případě se nic nekopíruje. Tohle je velmi podobný tomu byte bufferu vlastně. No. A pak funkce jsou strašně příjemně použitelné, protože tohle je C-čková varianta, to je opravdu jako zase true story, tohle je z toho SDLka, normální C-čková z header fileu. Vidíte, že tady je odkaz, jakoby ukazatel na tu strukturu SDL window a pak je tam ještě odkaz na tu strukturu SDL color. A v Javě to napíšete prostě úplně stejně, dáte tam to native a napíšete úplně stejně, ale my tam nemáme ty pointery, že jo? To prostě funguje samo. S tím souvisí jedna věc a to pozor na předávání struktur odkazem anebo hodnotou. By default je to udělané tak, že když to je jako parametr té nativní funkce, tak je to předávaný odkazem, což přesně odpovídá tady té hvězdičce. A když je to uvnitř nějaké, když jedna struktura je uvnitř jiné struktury, tak se rozbaluje, takže tam je to pak předávaný hodnotou. To je klasika, to je konvence C-čka, ale dá se to ovlivnit. Takže můžete i říct, že uvnitř té jedné struktury bude druhá struktura zase referencovaná odkazem, a nebo že když by tady v té funkci nebyla ta hvězdička, tak to prostě znamená, že se ty tři bajty nakopírují na zásobník, že se to předává hodnotou a i to se dá v tom JNI určit. Akorát blbý je, že na to člověk prostě musí dávat bacha, když konvertuje ty hlavičky z toho Cčka, protože prostě když to udělá blbě, tak ono to na první pohled může vypadat, že to funguje a pak se to sesype někdy později. Takže to je jako trochu nešikovný, ale tak to je celý problém s nativním kódem, že jo? Že vám to nekontroluje. Tak. Jak jsem říkal, výhoda je, že to je především jednoduchý a že ty
hlavičky jsou pěkně jedna ku jedné k těm C-čkovým funkcím a nemusíte vytvářet vlastní adaptérovou C-čkovou knihovnu. Co je mimochodem super, tak oni používají knihovnu FFI, Foreign Function Interface, která je portabilní mezi jednotlivýma operačníma systémama, takže oni sami vlastně toho taky úplně moc nativního napsat nemuseli. No a poslední věc, pardon za trochu přetažení, poslední věc je to, že autoři Javy jsou si vědomi, že tady tohle jako docela pokulhává dlouhodobě v Javě, a tak Java 19 má nejenom to preview těch virtuálních threadů, ale ještě tady to Foreign Function and Memory API, taky je to preview, takže si to musíte explicitně zapnout, pokud to chcete používat. A je to v podstatě taková kombinace toho, těch výhod toho JNI, JNA a toho byte bufferu dohromady. Pozor, pořád je tam ten problém v tom, že když chcete mít v Javovém objektu ty data a chcete je předávat do těch C-čkových metod, tak pořád to musíte kopírovat do těch C-čkových metod. To prostě s tím se nikdy jako nic lepšího udělat nedá. Ale důležitý je, že třeba na rozdíl od toho byte bufferu, tady si můžete opravdu naalokovat blok bytů of heap, ale taky můžete jakoby přijmout už existující naalokovaný blok bytů, který vám udělá ta C-čková knihovna. A jak kdyby ho obalit tím JEPem, tím apičkem. Což je super, protože to potom funguje nejenom na malloc, ale i na mmap. Takže můžete mít do paměti mapovaný soubory. Tak, a co je ještě jako dobrý bonus, je, že konečně k tomu udělali i autogenerátor z těch C-čkových hlaviček do toho javového API. Takže mojí práci, kterou já jsem tady na tom pracoval asi rok, dva, ne měsíc, dva na tom SDLku, tak se dá hodně zkrátit tím autogenerátorem. Tak a jenom jako pro zajímavost, jak to vypadá to API. Představte si, že máte C-čkovou funkci quicksort, která třídí stringy. Tak řeknete prvně, je to neúplný, jo, ale jako na představu by to mělo stačit. Řeknete prostě, knihovno, najdi mě tu funkci quicksort z nějakého DLLka. A potom, tohle jsou moje stringy, které chci třídit podle abecedy. Prosím tě, naalokuj mě právě off heap, čili zase jako to nativní pole. Tomu oni říkají memory segment, takže za starých časů to byl byte buffer, teď je to memory segment. A řeknete, hele, do toho memory segmentu mě udělej ještě, pro každý ten string mě udělej ještě jeden memory segment, ve kterém budou ty stringy překódovaný z toho UTF-16 klasického, co máme v Javě, do UTF-8. A nastavený do toho prvního pole. Takže máme vlastně dva memory segmenty. A ty memory segmenty, respektive ten kořenovej, potom pošlete prostě do té funkce, kterou do toho method handlu, který máte nalezený z té knihovny. Takže vlastně je to do značné míry je to podobný, je to takový to sloučení toho byte bufferu plus JNI, ale na úrovni Javy a už nemusíte psát ty vlastní adaptéry v C-čku. No, pořád je tam ten nepříjemný problém toho, že musíte ty obsahy těch javových objektů kopírovat, ale s tím se nedá moc nic dělat, protože prostě garbage collector je potvora a může přesouvat objekty, takže vy nemůžete říct, zamči mě ten javový objekt na dlouho, protože by to prostě špatně snášel správce paměti. Tak, jenom taková pro zajímavost. Já, jak jsem, kdysi jsem C-čko dělal, ale jako už si toho moc nepamatuju a teďka jsem hodně zkušený javista a jsem jako zvyklý na nějaký pohodlíčko, tak z pohledu javisty mě zaujalo, jak se v C-čku dají dělat některé hacky, které jako jsou takový pěkný pro efektivitu. Ale co mě teda přijde jako mrzutý je, že ani za těch x desítek let, co C-čko existuje, se ti vývojáři jako nepochlapili na to, aby začali rozlišovat mezi polem bytů a ukazatelem na byte. Jo. To je prostě čuňárna non plus ultra. Přitom
přitom to prostě je zbytečný, jo? Jako to se do té syntaxe dalo udělat, aniž by to zlomilo ten duch toho Cčka. Prostě, no, tak asi tak, no. Cčko, ale to neznamená, že by se to změnilo, to se mohlo vylepšit. Tak, no. Jinak jsem prostě z Cčka byl příjemně překvapený, já jsem to vždycky považoval za úplně jako čuňácký jazyk, takový prostě zlej a tak, a není to tak hrozný. A co se týká... A co se týká té integrace té Javy a Cčka, tak jak zmiňuju, prostě tam je asi nejmrzutější věc, že tam prostě musíte kopírovat ty věci z jednoho toho, z toho heap světa do toho off-heap světa a nedá se tomu vyhnout. Abych se teda nakonec zpátky vrátil k tomu, čím jsem otevíral tu přednášku, že jsem to používal na to SDLko, tak jo, s tím SDLkem ta moje plošinovka běžela úplně luxusně, ale já jsem pak teda na to trochu sedl. Použil jsem Swing, ořezal jsem tam ty věci, nebo spíš jako zoptimalizoval jsem to a nakonec jsem dorazil k tomu, že ta Java 2D s tím Swingem byla úplně stejně rychlá jako to SDLko při tom kreslení. Takže když se člověk naučí dobře používat ten Swing a vypne tam ty double bufferingy a to, že tam je několik těch vrstev přes sebe, tak pak nakonec to SDL v mým případě vlastně ani nebylo potřeba. Na druhou stranu to neznamená, že to SDL je celý ztracený. Jak jsem na začátku říkal, to Java API třeba zrovna jako na zobrazování je dobrý relativně. Prostě ta Java 2D evidentně si do toho dali hodně práce, ale to SDL umí ještě spousty dalších věcí, které už prostě v Java API nejsou pokrytý. A to mě vlastně zpětně přijde jako největší smůla té Javy, že ta myšlenka, že budeme mít úplně platformově nezávislý, super skvělý API, který bude ovládat cokoliv na tom počítači, tak to tak umřelo kolem roku 2000 a pak se na to prostě, pak ti vývojáři rezignovali. Takže to je zase takový trochu smutný, no, pro nás javisty. To jo, ale tak bezpečnostní omezení na sériový přístupy nebo na GPIO nebo něco takového, to je prostě realita operačního systému, že jo, s tím nic nenaděláme. Každopádně prostě třeba game controller, že jo, joysticky a tady tyhle ty věci, to se prostě z Javy reálně jako nedá používat. Ano, v SANu to prostě vzdali, no, nebo v Oracle. Tak jo.